Ahoj všichni. Proč asi 90% fotbalových fanoušků zajímá, kolik berou jejich oblíbenci za zápas? Pojďme se na to mrknout. Začneme Lionelem Messim, legendou na hřišti i mimo něj. Tenhle chlápek si vydělá asi 1,2 milionu dolarů pokaždý, co si obuje kopačky. To je šílený, co? Další na řadě je Cristiano Ronaldo, další fotbalová ikona. Ten si přibližně za každý zápas přihrává do kapsy 1,1 milionu dolarů. Tomu říkám pořádný gól. A nesmíme zapomenout na Neymara Jr. Brazilská superstar si vydělá krásných 250 tisíc dolarů za zápas. To je víc, než většina lidí vydělá za celý rok. Ta čísla jsou fakt neuvěřitelná, ale ukazují, jak obrovský vliv mají tihle hráči na fotbal a na svoje kluby. Zůstaňte s námi, máme pro vás další pecky ze světa fotbalu. Dejte like a odběr, ať vám neunikne žádný super obsah.